životní cíle. Je extra liga bojových sportů v UFC. Volodymyr Popyk. A Volodymyr Popyk se utká s domácím reprezentantem Tomášem Procházkou. Sice nastupuje do svého prvního zápasu pod těmi pravidly, ale má poměrně bohatou zápasovou zkušenost z Muay Thai se skórem 1-4. Radši pro kontrolu se ukáže do stejného kola, nebude tohle zápasem. Yeah.
konci před oficiálním vítězem tohoto zápasu se stává zápasník z červeného rohu.